Já víš, že jsem se na to ptal, zeptám se ještě jednou. Žádele, jste tady? To je úplný hovno, jste tady? OK, necháme rock'n'roll chcípnout? Já myslím, že ne. Co má být? Další pecku, kterou si dáme, tak je samozřejmě z našeho novýho jediného LPčka. Jsme sice staří chlapi, ale nová kapela, která je tady tak 2 roky. Vydali jsme jedno CD, tamhle dokonce si ji můžete koupit i strikem, když budete chtít.